kapitola sčítání 8 plus, odčítání 12 minus, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. O které se jedná dvojice příkladů? Tak třeba 12 minus 4, 12 minus 8. Vemu si do počítadlo a napíšu si sem ty příklady pod sebou. 12 minus 4 byl ten 1, rovná se 12 minus 8 byl ten druhý. Tak, mám to nastavené na odčítání, začíná to u obou na 12. Uberu 4 a co se mi sem vejde? Jasně je tady vidět osmička. Jujda, 12 minus 4 rovná se 8. Tak si to tady zapíši. A teďka to zkusím vyměnit. Vlastně uberu 8 a opravdu mi tady zůstává mezera pro 4 dílky. 12 minus 8 rovná se 4. Takže tady je to také trošku vyměněné. Takže se vrátíme do cvičení. 12 minus 4 rovná se 8. 12 minus 8 rovná se 4. Zkusíme to dál. 12 minus 2 to je jasný, to je 10. 12 minus 10 rovná se 2. 12 minus 1, jednoduché, 11. Pane 12 minus 11, tady se poučím, rovná se 1. 12 minus 3, to se rovná 9, a já dokážu i 12 minus 9, rovná se 3. 12 minus 0, jednoduché, nic se neděje, nic jsem nevzal, rovná se 12. 12 minus 12, rovná se 0. Tak první řádek dvojice příkladů jsme si pomohli, no a do té druhé se pustíte sami.